dobře rozcvičil, ta technika byla na velmi dobré úrovni, ale Vojta taky hrubá. Jako v evropských pohárech a české lize a zároveň v reprezentačním dresu. No. Ho-ho. No tak já si myslím, že mladý Pušky zatím umí. Ano, ano, reskakovací. Registrovat útočné doskoky pro zámi zajímavé. Jarda Bohačík ukázal, že není jenom skvělým střelcem. Nahoru. Zajímalo by mě, u kterého kadeřníka byl. Upřímně se přiznám, že jsem měl dost podobný dress code ještě nedávno na Horách a mou ruku. Jeden z nejlepších střelců z České lize, ale to musíme přerušit. Tato přihrávka je velmi těžká v jedné rovině, ale je... jsou před ním ještě další varianty a je dobré, že hráči si jsou schopni zvolit český klub pro jejich kariéru. Jakob... Opět za Henkic. No tak, to bylo vysoko, přátelé. Jmenou další trojku po sobě. No tak. Dobře celé hřiště, ale je vidět, že jo. Jarda Bohačí. Tak tady. Možná teď. Tam přiběh někdo s kulichem zimním. No, přátelé. Sice v podstatě. Tak takhle ten míč odhodit velmi rychle, ale samozřejmě je to velmi náročné na postavení nohou a co nejrychleji se srovnat. A ne vždy v zápasech si bereš ten míč od pravého nebo levého boku, většinou ho dostáváš přímo na jako prsa, takže pro ty diváky, kteří nesledují tolik basketbal. Ano, to je pravda. Ano, máš pravdu. Takže páně Vita Hruban se do toho taky opřel. Ta Hruban zatím na 7 bodech, teď už 8. A u Vojty ta odhodová fáze je také velmi rychlá, ale ruka mu jde velmi rychle zpátky, když je unavený a to může mít samozřejmě vliv, hlavně v koncovce. Teď při těch posledních 5 střelách, tak uvidíme, jak se bude koncentrovat. 12 bodů zatím, se s tím stále může zamíchat, ale už se mu to krátí a teď už to nevypadá. No tak, aspoň poslední čestný zásah pro Vojtu Hruba na 14 bodů, no každopádně... Velmi vyrovnané, Martine. Velice vyrovnané, ale máme jasnost, Spencer Schweitzer jasně první. A druhé místo se budou dělit, nebo respektive Luděk Jurečka s 15 body, počkáme si na grafiku, která nám napoví, kdo se zúčastní střeleckého finále. Právě začal. Tak jako první čtvrtí. Martin Peterka. Martin Peterka zrovna, když už jsme se o něm bavili. Kuba Šiřina, přesně tak. Mezitím jsme se mohli opět pokochat další. Tudy cesta nevede. Jedině přes Jardu za 3. A tam už dopadně i to, této show patří. Je to šady. Ať stojí 3-4 metry za trojkou. Nedělá mu to sebemenší problém. Něco jako když dankuje za Henke. Myslím, že má za sebou nějaké zranění kolene, takže ještě to asi není úplně ono, jestli to je 100%. No. Každopádně po Romanu Radovským přichází za Henke. A to je asi borec, od kterého čekáme dneska nejvíc společně s Jiřím Krendlem. Takže pojďme se kochat. To bylo 100%. Dívejte se ty paže, to je neskutečný wingspan. Ale velmi správně porota nedává úplně plný počet. Předpokládám, že Zaxi tam nechá ještě další lepší technické kousky. Takže 4 sedmičky, 28 bodů. Ale pojďme se těšit na tu další část a to je opět Zach Hankins. Trošku nepříjemné zase, že seděl trošku delší dobu, ale jsem zvědavý, co zařadí. Levou, pozor. Že z toho bolí předlotí. Tak jsou tací, kteří jsou rádi, že tam doskočí a za Hegy, Vojtu Hrubana a Jardu Bohačíka. Ty bezlý prorokem, ale kdyby se cokoliv
stalo celé trojici, tak by to bylo velmi nepříjemné, ale věřím, že vědí, co dělají. Já jsem v nepůrském táboře nezavládla úplná radost. Pozor, ale tam jsou dva hráči, teda dva pomocníci. Teď nevím, jestli mají ne, jenom jeden míč, jsem celek. Já se spíš bojím, aby si za Henkys neudělal něco s hlavou obroušku. Tak to byla parádička. Za Henkys popírá pravidlo, že nejenom, že bílí muži, ale bílí vysocí muži. Je pokud by lepší zhodnocených pokusů obou finále na stejnou vyšší hodnocení, bude se přihlížet bodům na hůře hodnocený pokus. Pokud by i tyto pokusy měly stejné hodnocení, oba soutěžící dostanou další pokus. To je už bez časového limitu. Tak pojďme na to. Druhý finálový pokus za Henkys. Jsem zvědavý. Tentokrát sám. One man show. Málo kdy dělají vyšší podkošoví hráči tento trik. To souhlasím, Na Windmilly jsme zvyklí třeba i od Dwighta Howarda a podobně, ale přece jenom smečovaný pokus pod nohou. No, za Henkys radši půjde na jistotu. Tak. Tak nám ta prognoza Michele vyšla. Za Henkys si to užívá, ale po právu. Neměl konkurenci v tom. Vítěze trojkové soutěže přebírá hodinky lotu v hodnotě 5000 korun českých. Všechna čest. Myslím, že nejenom to udělal za Henkysovi radost, ale i to, že potvrdil své atletické dispozice. Já si na něj